Před zápasem jsme určitě chtěli urvat 2 body, nicméně ten vývoj zápasu byl celou dobu vyrovnaný a právě na konci jsme prohrávali o 2, takže teď, když to tak beru zpětně, tak musím říct, že jsme rádi za ten bod, ale před zápasem jsme chtěli 2 body. No, mám pocit, že jsme dostávali góly z prostoru, z kterých jsme si říkali, nebo na které jsme se připravovali. Dostali jsme dost gólů z pivota, přitom jsme věděli, že mají dobrou souhru s pivotem. Ale pak už zase v druhém poločase mi přišlo, že už to bylo lepší. Nevím, no, byl to těžký zápas, jak psychicky, tak fyzicky. No, jako moc se mi nechtělo, protože předtím jsem neproměnila 1, ale zase jsem si říkala, že o nic nejde a prostě buď dám nebo ne, a šla jsem jako uvolněna, takže to tam pak spadlo naštěstí. Ne, až pak jsem si stoupla, tak pak jsem věděla, ale jak jsem šla na tu 7, tak jako dopředu jsem to neměla. Až pak, jak se mi postavila brankářka, tak jsem věděla, kam to dám. Kdybychom prohráli, tak si myslím, že naše šance už jsou pomalu mizivé. Teďka ta remíza nám ještě nějakou šanci dává a já doufám, že už tento půl rok neprohrajeme, a pokud se tak stane, tak bychom, doufám, že získáme tu medaili. Tak upřímně, jako já jsem na to dnes třeba vůbec nemyslela, na ten zápas, ale jako pořád to mrzí, a když jsem viděla soupeře, co třeba mají, tak mě to prostě mrzí tak zpětně, že je to škoda velká. No.